Tak Romane, vítám tě ve Viktorce. Máš za sebou první tréninkový den s novými spoluhráči v novém klubu. Jaký to byl den, jaký byl trénink? Tak ráno byl trénink byl na hřišti, byl to takový herní spíš, jako bylo to super. Kluci mě vzali dobře a odpoledne jsme běhali, takže to bylo trošku náročnější. Viděl jsem v kabině, že už na tebe Honza Sýkora něco pokřikoval. Koho všechno znáš vlastně z naší kabiny osobně? Tak znám, Sejčka znám už z Liberce, i jako Matěj Hybše. Pak znám, tak já znám všechny kluky podle vidění, nebo takhle, i Buchyho a takhle, takže jsem se, myslím, že jsem zapadl dobře. Kluci mě vzali hned na kafe, takže jsem byl rád za to. Platil jsi první kafe? Ne, neplatil, platil hrušou. Jak by si se sám sebe charakterizoval jako fotbalista? A kde se na hřiši cítíš nejlépe a co je tvá silná stránka? Tak myslím, že moje silná stránka je moje levá noha, cítím se nejlíp asi na kraji hřiště, můžu dát i v útoku. A je mi to jedno, jestli zprava nebo zleva, no. Ale moje silná stránka je spíš střela. No. Ty jsi odehrál přes 200 ligových zápasů, to znamená hodněkrát si nastoupil i proti Viktorii Plzeň. Jaký to byl soupeř, jaký vůbec vnímáš? Tak Viktorku vnímám jako strašně silný soupeř, já nevím, jestli mě nikdy porazil, možná jednou. Takže vždycky to bylo strašně těžký proti ním hrát a já jsem rád, že jsem tady. Dokonce si dal v Teplicích i gol. Jo, dal tady bičkou, no takový jako haluzátky bych řekl. Bolčusově to ještě bylo, myslím, před matu. A jakou máš teď před sebou motivaci? Uspět tady během toho půlročního hostování? Ty jsi dokonce nehrál nikdy evropský poháry, tak jaká je ta tvoje motivace? Tak moje motivace je zapadnout do kádru a udělat co nejvíc, aby jsme ty poháry, abych ty poháry hrál třeba příští roku, aby se to moje hostování proměnilo v přestup.